Když se řekne Baver, vybaví se nám tradiční italský výrobce beden na nářadí. V jeho sortimentu naleznete bedny ocelové a plastové. A my, jako firma Alsap, tuto firmu již několik let zastupujeme na českém a slovenském trhu. V naší nabídce naleznete 3 řady beden. Evolution, Hybrid a Value. Některé z těchto řad nabízí varianty beden v základním provedení, ale další z nich nabízí možná zákaznická specifická řešení. A dále vám představujeme řadu Value, historicky to nejstarší, co máme, stará dobrá ruční práce. Vidíte svařování v rohu bedny. Tyto bedny se vyráběly ze silnějšího materiálu, 1,2 mm až 3 mm, podle typu bedny, podle požadavku zákazníka. Tato řada nabízí bedny v hliníkovém provedení, v nerezovém provedení, klasickém, matném nebo lesklém, anebo tato oblíbená v Itálii květovaná nerezová ocel. Díky tomu, že tato řada je stále vyráběná ručně, nabízí velkou variabilitu. Můžeme zákazníkovi na míru vyrobit jakoukoliv bednu dle jeho požadavku. A jak tady vidíte, i různé provedení, například s roletou. Tyto bedny můžou být osazeny plastovým nebo nerezovým uzávěrem. Součástí příslušenství naleznete různé možnosti, jako jsou plynové spěry, jako jsou řetízky. Řada Value nabízí další možné specifikace. Například můžete si objednat takovýhle nerezový kanistr, můžete si objednat retrobox. Co to je retrobox? Kabina, která se používá k uložení nákladů před nástavbu, anebo taky různý paletizační vozík. Obrovská výhoda je způsob odtěsnění těchto beden. Když tady otevřeme, vidíte různý labyrint plechů, které jsou olemovány klasickou pirelkou gumovým těsněním. Řada Value nabízí zákaznické řešení. Pro konkrétního klienta jsme přinesli bednu, která má kotvící systém ve vnitřní části, připraven na použití plastových euroboxů, policový systém, zároveň řetízky k tomu, aby při otevření bočnice nedošlo k poškození. Tato bedna je zákazníkovi připravena na míru tím způsobem, že je předvrtána podle jeho požadavků. Tyto bedny se zákaznickým řešením nabízíme v různých povrchových úpravách. Tady vidíte, že je finální úprava lakování dle RAL odstínu požadovaného klientem, anebo ta bedna může být dodána pouze v primeru v základní barvě. Celý sortiment beden Baver najdete na našem e-shopu. Hledejte na alsap.cz v sekci bedny a blatníky. Máme nejnižší ceny v Česku a největší výběr v celé Evropě. Těšíme se na vaše objednávky.